To máš dobře. Ne, pořád to není dobře. Ty nemáš zrcadlo. Dole, ale... Tady máš zrcadlo. Já se nepotřebuji dívat. Máš moc nakloněný na jednu stranu. Jak to Honza už umí, co? To je děvka. Koukáme moje ofina, co? No, trošku jo, moje právě splývá, proto jsme si nechali vyrobit tuhle barvu. Ty mi to určitě nějaký vypadal jako nebyl. Jo, tak... Tady máš zrcadlo. Vlastně, co byste tady nedělali. To je dobrý, ne? Jo, asi jo. Vypadáš trošku jak ta holka z toho videa. Si představte. Ty já to musím vypnout, vole, přestane, vole. Tak to je. Vytisknu si ho a podle něj vám uvařím. A dneska ještě přijde moje kamarádka, takže to bude vůbec nejlepší příležitost vám dokázat, že jste se spletli. Sorry. Králíka potřebujeme česnekem se solí. Jasný. Aha. Tak. A necháme 2 hodiny odležet. V hrnci rozpustíme kostku másla a přidáme nakrájenou cibuli. Aspoň se s něco děje. Hej, vy máte nějakýho oslivdanýho. Ne. To je... Udělali. Natírali jsme ho. Česnekem se solí. To já nemůžu. Já fakt nemůžu. Tak. Střih. Ty vole, málo baterky. Tak volíme? Jo. Já to nenatáčím. Ty vole, je zlekla. Všechno mokrý. Přejeme vám dobrou chuť. Davat. Nože, všechno je takhle. Tady je vlastně česnek ze solí. A Králíka. teď se podíváme, co nám z toho vzniklo. No tak to celkem ujde. Co tam dá? No, to musíme ještě vymyslet jinak. Já odejdu s tím. Ty tam budeš furt zabírat ten... A nešlo by to udělat tak, aby tam byly oba dva talíře najednou? Nešlo by to ničím? Tak jako mě napadá tady tohle. Ale bude mi to asi trvat dlouho, abych je vytáhl oba. Tak to potom střihneme. Víš, bude to lepší, než aby se tam motal ještě někdo v záběru. Tak ale nemusím. No, protože tady odsaď jako vždycky musí. Bohužel. Tak už tam jsou, no. A vyndám ještě mřížku. A nebo bude záběr na ruku, jak to dávám sem, a druhou mezi tím vyndám mřížku. Jo. To stihnu. Tak Zkusíme to je nejdřív. Když tak, Evi, když se opřeš tamhle, aby tady nám šlo světlo. Super. Tak mám říct jako, že něco, tak se podíváme, co z toho teda vzniklo. Mhm. Jo, tak dobrý. No tak se teda podíváme, co nám z toho vzniklo dobrýho. Tak. Tak tohle je králík, ty vole. Čerstvý. Hele, tohle je ten papír. Jo. Jo, to je on. Ale ono to nepřichytlo, jako to jde. A to je kuchařka Eva, kamarádka, která přijde sníst Svoje dílo. svoje pěkný dílo. Ale svítí to na tebe? Ne. Ne? To je dobře.
Já bych to taky uvařil, kdybych se nemusel líčit. Já jsem se taky doma musela líčit. Tak Fakt? jste ženský, vy to ovládáte víc, prej. Třeba možná ještě nějaký zelený lístečky na to. A co mám říct přesně? Eva řekne, co ta zátka tam a tak dál. Já teď jako. Jo, ale A jenom mám to jí dát- řekni. Jenom to řekni. A co ta zátka tam jako? Ježíš, promiň, ale tohle je na piču, ten. Bude psek. Jak se ti lesknou vlasy, hezky. Tak dobrý. Au. Není na to, když má stativ vodováhu. Dobrý. Ty jo. Tak teď musíme najít ten program. Chlapačtí si posetí. Jak nevíme, jak se jmenuje. A jak si ani neumíme. Ale předpokládám, že tam je slovo audio. Nebo mixér. A nebo mixér. Tak mixér tam není a mix. My jsme taková tlupa debilů. Mix girl, cože? Tak se koukni do prohlížeče, do historie stahování. Tam to najdeš. No, můžu ji přidám a pustit. Tak my se otočíme. já to jenom natočím a... Já tam nic nemám, ale ani nevím, jak se tam leze. Tam a tam bude stahování nebo... Historie tady. To ne. Správce stahování spíš. Ty nemáš poklad pod tou kostičkou. Pšt. Cože tam má? Poklad pod tou Správce kostičkou. stahování. Nebo tady stahování. Invalid, psycho, Minecraft, porno, ne, promo. Tady takovýho nic není. Tam jsou ty miliony, co No tady Trackax. Trackax? Jo, už si to vybavuju. Jo, Antrax. Trackax. A to je reklama, to ne. To si musíme nechat zaplatit. To musí to takhle. Ty jo, kdo to vyvíjí, to je... Ty vole, super. To je super. Co? Ne, mě to připomíná jedno vývojové prostředí, ve kterém dělám PHP. Jo, takhle. Není to v Javě celý, co? Mě to připomíná, Už bude ta sranda. že... No už je, už jsme to našli. Aha. Teď bude sranda se s A my tím. máme otevřené dveře. Kam? Tady. Ne. To bouchlo. Bouchlo. Tam stojí. Jo, bude to zajímavý. Takže to vůbec nejde. Tak OK, no a já ten text mám až tady, ne, tady je taky. Dobře. To není ani ahoj, jo, to jsme si řekli ve dveřích. Dobrý, OK, můžeme valit. Jo, připravená? Čau. Co dělá? Máš sluchátka, všechno, jo. Mám, no. Nahra. Tak, já si myslím, že si Ty vole. Ty prdeli. V pohodě, tenhle si ustavíme. Čau. Já se to musím klevit. Jo, to je dobře. Mě na hovno, jako. Je to A nejlepší výraz mám ho začít dávat toho králíka a takhle se otočí. Jo. Prosím. Nevím, co to bylo. Jo, nějaký ty pornozvuky. No, jak tam máš toho králíka, ne? Tam to je. Jo. Takhle, jo. Takhle, ne. Jo. Takhle, jo. Ale takže... To nahrávej, že to v Movie Makeru hlavně. Tak teď jsem to nahrál, že jsi to řekl, no, ale dobrý. To vystřihnem. No, jako je to výborný, ale co tam dělá ta zátka? No asi od piva, ne?
No a nevím, jako co tam najdu příště. Střepy? Všechno jsme ready? Jo, já tam musím přijít vlastně. Co vlasy? Vlasy máme. OK. Co, jak to vypadá? Ty vole, hulil jsem se. Včera večer, ale to zase v prdeli. Holit už se nebudu, ale hodinky mám tu nohama. To spravíme. A tak? Začněte se dívat. Ty vole, já jsem to dal asi poprvé. A kurva. Jo, a teď se zvednu. Tam to. A tak? Začněte se dívat. Dneska to nějak nejde, nebo jde, ale je to takový o ničem. Že jsem na to sám a asi ani dabovat si to nebude. Já jsem se na to vysral, jsem se neudělal ani kozy, nenamaloval jsem se, no prostě náročný týden. A jak to máte vy? No prostě, zachází to do extrému. Zatmí se vám před očima. A jste jako slepá bába. Svým zásadám, které dodržuji. A rozhodla jsem se, že vám o tom něco povím. Co je, máš? Někdy, když se vám stane něco opravdu nepříjemného. A brak. Tak ten konec, to tam jenom... A tak. Jo. Ale bacha. Protože i do měkkého bývají dopady tvrdé. A tak, začněte se dívat. Ještě jednou a já už se s tím pak poradím. Jo? Tak ať to není na více záznamů. Počkej, tak to ještě, já to vypnu zapnu. A to máme rovnou rozdělený v souborech. To nebude. To nepotřebuju. To trefím hned. Spojku. A tady je teda jedna kamera. To je na tenhle stativ nebo na tvůj, jak si to zvolíš. Jo. To je teda ta venkovní. To je tady odolná. A interiérovou si beru já. Teda, nebo respektive Petr. Ta bude dovnitř, jo? Ta bude dovnitř, no. Super. Jsme vybavený. Jo. Vypadně? Jo. Máš to? Zapni. Pozor, ne. Teď můžem? Co točíš? Už to točí, no. Když šlápnu na plyn, tak to dělá nějaký jiný věci. Vlezl bych tam do záběru a podíval bych se, co dělá Rafička. Tam něco žijou. Tak tam běž. No? Ukáž? Co, tak dobrý, ne? Tohle máme, tohle scénu. Jo. Tam on se dostane tak 260, ale na tom záběru neuvidíte nic, že to je tak nerovný, že to, já to neudržím v rovině, to takhle bude dělat. Jako 276. To jsme dát 300. No to nedáme. To právě jako 300, jako bych vám ani nedovolil, že to se fakt zastavuje na 80 metrech, že ta runway je fakt krátká. To jako fakt ne, no. Zrychlení to má hezký, no. No, to stíhám asi.
to dobrý? To jsem pěkná mařka, co? Debilní šaty, vole. A to nemám pod prdu ještě. Vždycky jsem je uměl jenom rozepínat. Mě napadlo někdy, že se naučíme zapínat. Tohle. Tak. S nimi to moc nejde. Držíme. Teď. Hop. Aha. Už jedou. Dobrý, ne? Frajeřina. A proto začněte se dívat. Jsem agent. Ale to Moňo není pravý. Kecám je. Tyhle mě mlátí každou chvíli někdo. Nebo slyším, že by mě mlátit chtěli. Podívej, ty vole. Předtím jsme tam měli Ray-Ban. Odvětví. Zase to pade, vole. Prostě nějak ta paruka, vole. Ty vole. Dej mi pokoj prostě, no. Co děláš s tím telefonem, vole? Prostě moje, no, aby to nezvonilo. Protože by mi zase někdo volal. Tak ještě. Máš ho někam zahodit. Vidíš, jak je potřebuju telefon. Tak, máme. No čau. Co jsi mi to jako doporučili? Toho Nissana myslím. GTR jsem koupila. Co si mám jako ty dělat? Co? A nechceš to jako třeba koupit? Nevím. Za 160 000. Jak jsem to udělala s tím autem? Ale jenom... Ty krávo, zase neměla vypětla na pičo, ale si myslíš, že jsi kráva, nebo co? Jsi normální, 40 000